Marek Uram. Na ledě pochopitelně s Petrem Pucherem a spolu s nimi Lubovajc. Přihrávka zpět na Urama. Ještě jedna střela a Slovensko vede 1-0. Marek Uram otevírá skóre. Výborný hledal Vlasáka před Lašákovou brankou. Ještě David Výborný získal kotouč. Bednář a nakonec se to srovnává. 1-1. Lašákovi propadl kotouč. A tady je Vlasák, možná podporovaný i Hlinkou. Vlasák zatím sám, ale čeká a nakonec dává gol. Já si myslím, že se po dlouhé době vidíme ten styl Romana Čechmánka, kterým drtil. Hosa snižuje, tedy Marián Hosa konkrétně. 2-3. Zadarmo nastoupili, pomohli vyprodat O2 arénu. Je to skutečně přes 17 000 diváků, kteří teď tleskají šestému českému gólu. Jehož autorem je Milan Hejdu. A pozor, bude to gól, ano. Tomáš Micka ukazuje do branky. Slováci snižují, Marcel Hosa se trefil. Policie absolutním palivom celého dnešného stretnutia, ktoré nakoniec zapadlo v prospech českej reprezentácie 6-3. A my sme si všetko dôstojne unášalo toho, že ak raz máte v rukách a v hlave, pokiaľ veľmi linia, tak on sa už to telo až tak nevládze, ale ten zážitok stále príde, si dokážete. A to bolo vlastne potvrdením nášho celého dnešného večerného stretnutia. My chceme společně gratulovat se do popřesení ruky.